Dne 12. dubna roku 2011 proběhlo v oblastní nemocnici Kolín slavnostní otevření objektu F pavilonu operačních oborů. To vše se uskutečnilo za přítomnosti hejtmana středu Českého kraje doktora Davida Ráta, ředitelky středu Českých krajských nemocnic doktorky Kateřiny Pancové, ředitele Kolínské nemocnice doktora Petra Chudomela, zástupců středu Českého kraje, představitelů města Kolín a samozřejmě i za přítomnosti zaměstnanců této nemocnice. Objekt F pavilonu chirurgických oborů je nová budova, která disponuje stovkou lůžek. Jak je spokojen s provedením stavby hejtman středu Českého kraje? Jsem velmi spokojen, že tím Kolín a Kolínsko získává skutečně vysoký standard srovnatelný s Německem, s Rakouskem, se Švýcarskem. To znamená maximálně dvoulůžkové pokoje s vlastním sociálním zázemím a zařízením. Jsou zde i nadstandardní jednolůžkové pokoje, takže myslím si, že Kolíňáci, pokud už budou muset využít nemocnici, tak jim sem dáváme skutečně špičkový evropský standard. Celková výše investic dosáhla částku 338 milionů korun, ale kdo byl investorem stavby v oblastní nemocnici Kolín? Investorem je Středočeský kraj, který zafinancoval celou dostavbu tohoto pavilonu. Pavilon F je další etapou modernizace oblastní nemocnice Kolín, která významným způsobem pozvihne komfort nemocničního lůžkového zázemí operačních oborů. Pavilon F je stolužkový pavilon operačních oborů, to znamená chirurgie, ortopedie a urologie. Je jedná se o komfortní dílo, které sobě obsahuje jenom dvoulůžkové pokoji plus nadstandardní pokoj, vlastní sociální zázemí a zcela standard evropské úrovně. Každá stavba sebou nese problémy. Vyskytly se i při stavbě pavilonu F? Samozřejmě během stavby se vyskytly problémy, ty se vyskytují vždy, ale byly vždy operativně řešeny v rámci technického dozoru investora i autorského dozoru, čili na průběh stavby nebo cenu díla neměly vliv. Nový pavilon F oblastní nemocnice Kolíny na evropském standardu. Co znamená tato modernizace pro pacienty a potažmo i zdravotníky v této oblastní nemocnici? Pro pacienty je to rozhodně zlepší komfortu, pohodlí, protože dvoulůžkové pokoje sami o sobě zpítají určité zázemí a soukromí pro pacienty. Pro personál také příjemné, pohodlné funkční prostředí. Budova F, jak se dnes nazývá, bude sloužit třem operačním oborům a to chirurgii, ortopedii a urologii. Budova má ale pět pater. Jaká oddělení pacienti na jednotlivých patrech najdou? Čtyři jsou lůžková oddělení, z nich jedno pro ortopedii, jedno pro urologii a dvě získala chirurgie. A to patro které je úplně dole na přízemku, čili přízemní podlaží, je ambulantní trakt, o, které se, který se vlastně všechny tři obory dělí, kde jsou ambulance, odborné a specializované poradny, tam bude tam samozřejmě nějaká diagnostická technika, speciální vyšetřovací metody. Nezbývá, než položit otázku tomu nejpovolanějšímu. Zda v Kolínské oblastní nemocnici uvidíme to, co i v jiných nemocnicích středu Českého kraje. Kolín je první vlaštovka. Jak se říká, první vlaštovka Jaro nedělá, ale tentokrát Jaro dělá. Protože jsme nedávno zahájili stavbu pavilonu v Mladoboleslavské nemocnici, který by měl vypadat velmi podobně, se stejným standardem pro pacienty. A samozřejmě začíná se rekonstruovat starý monoblok v Kladenské nemocnici a starý monoblok v Příbramské nemocnici, kde to bude vypadat také velmi podobně, to znamená maximálně tří lůžkové pokoje s vlastním sociálním zázemím. Čili středočeští pacienti se mohou těšit skutečně, že v nejbližších měsících jim dáme k dispozici skutečně evropskou špičku ve standardu pobytových služeb v nemocnici.